Já jsem Jiří Nosek a v posledních 10 letech jsem pomohl na svět více než 90 knihám. Pokud plánujete vydat knihu, tak opravdu plánujte. Ne jako ti, kteří mi píšou nešťastné maily, no a já už jim prostě nemůžu pomoct, protože je pozdě. Každá věc, na kterou při plánování zapomenete, vás může stát 10 000 korun. Takže přijďte na kurz, já vám dám přehled o celém oboru, no a na ten zbytek se budete moct doptat. A navrch zabrousíme do oblasti knižního marketingu, který je v Čechách ještě v plenkách. No, vlastně se ještě nenarodil a doteď jste se o něm mohli učit pouze v angličtině. Takže pokud to myslíte s vydáním knihy vážně, tak tenhle kurz se vám určitě vyplatí.